Čau lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry Minecraft. Akorát se mi to trochu nenatočilo, takže to je trošičku blbé. Čau lidi, Tak, jdeme na to. A dneska tady jsou Ráďa a Kuba. Pozdravte. Ježiš, sorry lidi, já dal blbý svět, tak já to střihnu Tak, lidi, už jsem zase tady, možná, že to už konečně bude ten dobrý svět. To byl Radim, já ne. Jo, je to dobrý svět. Tak, dneska si ukážem další pokračování počítačů. Ano. A dneska si ukážem, jak postavit televizi. Tak, jdeme na to. Kuba, když tak je točí. Jo, já taky postavíme tu televizi. Čekej, musíme tam udělat ten stojan přece. Lidi, a dneska máme strašně málo minut. Dneska máme asi nějak 15 minut. Já mám 1 minutu. Protože mi to nejde. Protože máš jinou verzi. Tak lidi, sorry, ale já tu teď To má střihnu. jinou verzi. Tak lidi. Tak, čau. Tak čau lidi, už jsem zase tady, tentokrát i s Radimem. Kadime, kde seš? Tady jsem. Jo, čau, Radim je ten Creeper. Je debil, co? Taky si myslím. Radio, proč si bereš diamantový věci? Já nebudu, že nebudu. On si bere nějaký blbý věci, takže jo. Jdem stavět televizi, Lidi, prostě. když tak A nenatáčím. co máte jako za bloky? Nic. Vlnu černou. Ne, konkrétně. Jo, pak ještě tohle, černý, beton. Beton. Tak lidi. Ondro. Jsou takhle. No, fakt. Myslíš, že tohle je televize? Na tom televize. Jo, takhle. Aha, myslíš. No. Ta. Nevím, prostě to. Čekej. Kolik tam je? Ty už to není vtipný, Rážo. 4, 5, 6, 7. 7 bloků a pak 7 bloků nahoru. 1, 2, 3, 4, 5, Uděláme 6, ovladač. 7. Jádrý. A dáme tam sklo, nebo? Kde máte tu svoji školu tvoji? Vaše. Tak to není žádná škola. Jak jste stavěli tam tu? Ta už není. Vy jste to vymazali? Ne, ono se to smazalo samo. Asi se ho neuložilo. Jo. Kubo, tady je oblok navíc. Nebo není? Co do toho dáme do té televize? Dáme tam normální sklo a pak za to dáme černé, jenom jako, že je to vypnutý. A ovladač uděláme? Jo, tak jo. Tak já jdu udělat. Z černé vlny. Lidi, tak, prostě si to takhle udělejte. Jo, a Ondra tady staví ovladač. Sice nějak pitomně, ale dobrý. To bude takový dlouhý ovladač. A udělej tam nějaký červený čudlíky, žlutý čudlíky, modrý čudlíky, všechno. Čekaj na to. Tak a lidi. Ježiši, to tak uteklo, jo, už 3 minuty. Lidi, tak co udělám? Nebo lidi šprdi? No prostě lidi, co uděláme? No, zkusíme nějakou miniaturní televizi, nebo tam něco nakreslíme. Pak za to. Nakreslíme. Tak nakreslíme. Tak, aby to vypadalo jako televize, tak si za to nakreslete, co chcete. Lidi, tak my jdeme na to. Tak, potřebuju. Jo, tady se kubu. Čekej. Nechceš udělat dvojitou Čekej. televizi? Pak potřebuju, počkat, co jsem to chtěl. Jo, pak potřebuju, aby to vypadalo něco jako televizopočítač. Jo, aby to bylo takový gutý. Čekej, nechceš to udělat. Co to chceš udělat? Čekej, nech to na mě to barvení. Dobře, tak
Co mám A udělat? teď, Já udělám anténu nad tím. tak jo, satelit takový. Kulatý prostě. Lidi. Tak a lidi, teď si dáme vlastně, jo, kde to je. Koukej na tu anténu. Lidi, kde to je? Jo, vlastně vy nevíte ještě, co to bude překvapku. Tady to, Jsi taková anténa. tak, Rádio Kluk. Počkej, vy nemáte to. a modro. Vy nemáte vlnu. Lidi, koukejte, taková anténa. Kuba, ukaž jim to. Jo, Anténa. ale jiný blok jako. Máte. To je jiný. Ne, nemáme. Kuba, tady to bude. No, jo, no, tam. Lidi, tak teď si vezmeme něco prostě modrýho, je to jedno Ten co. lapis má. Třeba s Vlnu, normálně. blok takový ten. Ten lapisový. No. A, čekej, tady bude vlastně ta Nebo vy telka. nemáte vlnu, vy máte tohleto. Vždyť jo, to myslíme. Vždyť jo. Tohle. A ještě pak vlnu. Pak na ovladač třeba. No. Když děláš tohle, Nech to na mě, jsem říkal. a nechceš dělat jako zelený normálně. Nech to na mě. To jako nebe, jo. Tak jak to máte dělat? Já už mám taky ten blok. Nečekej. Lidi, Ondro, říkal jsem, já to udělám a děláš to blbě. Aha, tak sorry. To zase stavíte. Pane bože, nestarej se. Fakt. Máme to děláte blbě. Dobře. Ale jak jsem myslela, já. Můžeme to dělat, jak chcem. To budeme jako my, jo. Jo, já. No, tak já se budu stavět to svý. Proč tam dáváš? Já to nezničím. To nezničím. Můžu si postavit tady můj barák. Ne, nemůžeš. To. Jo, to Tak někde ale pryč. Vždyť já koukej, kde jsem. Tady dole, jo. Ale velký musí být. To. Aby to taky tady bylo. A víš, že to je můj svět. To je panela. Jakoby. Ne? Tak už tam jsou ty okna takový. Ondro, a pak To mám, říkal jsem, že to je něco jako počítač a to. Ondro, Lidi, já to udělal úplně blbě, To má být promiňte. televize, ne počítač. Něco jako počítač, něco jako televize. Jsem říkal. Tak. Takže já udělám Minecraft. Já vím, jak vypadá Ne, Minecraft. Ondro, říkal jsem, nech to na mě. Tak ti pomůžu s tím. Prostě to udělají jenom tam, kde je sklo. Toto. A pak tady potřebuju jenom do toho modrýho mi dej tyhle okýnka. Ty Já rány. nemám ale. Tak si je prosím dej. Teda počkej, jenom na rohu. Pak udělej to tady. Takhle. Tady jenom na Tady tomhle. to je zničený, Kubo. Já to Kde opravím. to? Kde? Tady. Na rohu. Já to opravím. On tam dá ty, jo. Dej tam ty okýnka takový. Nechceš to Rámy. dát, nechceš to dát až sem? Tam to bude zakrytý právě. Že? To jsi musel ničit to sklo přímo. Aby se to dělalo líp. mám jich barák hezké, Kuba. Jo. Lidi. Tak, a my už za chvíli budeme končit, nemáme moc času. Ondro, pomož mi to prosím zakrýt. Jo. To modrý. Ne, Kubo, takhle ne, to modrý znič. Tady tu. Nemůžu. Protože... Jo. Znič tohle černý. Kde? Tady to, jak si postavil teď. Já nic nepostavil. Tohle. No, jo.
tu trávu taky zachránil. A teď ještě tady ze zadu. Lidi, nemáme moc času. Jak to uděláme? Jo. La, la, la. Já jsem v tom. Tak tu tam taky zabení. Lidi, máme asi 4 minuty. Lidi, tak já už budu končit. A máme super duper hotovou televizi. Asi jako Jupi. to. Jako to. Jo, tak. Tak já už budu končit. Tak čus bus. Teď.